Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do Vítejte na Houseboatu, já jsem Petr Horký a za chvíli začne další rozhovor. Dovolte mi jen zmínit, že celé rozhovory bez reklam, včetně bonusů a přístupu k archivu, najdete na herohero.co lomeno A jdeme na dnešní rozhovor, který se spojuje s mým nepravidelným cyklem, kde se bavím s lidmi, kteří dotáhli daleko svoje podnikání. Chci vás inspirovat a také chci bořit mentální bariéry, které někteří mají před úspěchem a obzvlášť před úspěchem finančním. Roman Hasman je patrně nejúspěšnější český obchodník v systému MV. Kromě toho vybudoval celou řadu úspěšných firm a hlavně celou řadu fungujících pracovních kolektivů. V 90. letech odjel do Spojených států, kde se začal živit jako učitel tance, než dostal lekci, kterému bylo třeba postavil se na vlastní novy, aby se pak vrátil do České republiky a rozjel vlastní biznis. Poslechněte si příběh tohoto muže v nebývalé otevřeném a osobním rozhovoru u mě na Houseboatu. Nechte se inspirovat. Romane, vážím si toho, že jsi u mě na Houseboatu a to myslím smrtelně vážně, protože těch veřejných výstupů úplně tak moc nemáš, tak vítej. Díky, díky za pozvání. Já si toho vážím. Jo? A jsem rád, že můžeme tady povídat a jsem uh, hrozně nažavený na tvoje otázky. Já jsem právě zvědavý, jestli je to, že si rád jsi na konci, snad, snad, jo. A první věc je, opravdu je málo jako rozhovorů s tebou v normálně ve veřejném prostoru. Snažíš se držet spíš stranou a mít jako svůj svět v klidu? tak je to proto, že já jsem se rozhodl, že se vzdělám a pracuji jakoby dovnitř, do svých, do svých zájmů. Hmm. takže jsem si vždycky školil jenom svoje firmy a veřejně jsem nikdy nevystupoval. Teď se to mění. Já mám s tebou takovýhle první rozhovor a je to proto, že naši mladí se začali věnovat sociálním sítím a ukazuje se, že pokud člověk chce učit leadership, což je jedna z mých domén, takže k tomu potřebuje ten vliv i být někde vidět, být na sociálních sítích. Takže jako rodina v tuhle chvíli uh, nabíráme sledovanost. A já jsem takovej ten zpátečník, který se drží, uh, někdo říká že dá eminence v pozadí, mm -hmm. jo? Uh, protože jsem originálně introvert, tak mě vždycky dělalo radost, že jsem vychovával hvězdy, které byly vidět a já jsem si mnou ruce, jak mi to krásně funguje. Takže teďka se to musí měnit a na druhou stranu taky je mi, je mi uh, překlopí se mi šedesátka. Takže už mám šediny, a tím pádem si i říkám, že můžu předávat moudrost. Takže tam je víc důvodů, proč jsem souhlasil s tím rozhovorem, a sám jsem zvědavý, jak to bude. A ty se učíš tím pádem něco nového teď? E, jasně, já se to, tohle je pro mě vystoupení mimo zónu pohodlí. Mm -hmm. e, jít na sociální sítě, protože samozřejmě neexistovaly. Když to přišlo, tak jsem se tomu smál. E, a teď ty technologie, vlastně jsem pochopil, že spojují lidi a dělají náš život bohatší. A sleduju to u našich dětí, jak i ten jejich svět je větší. Oni vlastně žijou globálně, sledují lidi na druhé straně polokoule a i s nimi jdou do kontaktu a prostě je to, je to fantastický a č, č, dcera číslo 6 přivede boyfrenda, který ho si začala sledovat, on napsal napsal, najednou sedí v obýváku, já chci chodit s vaším dcerou, jo. A já říkám, wow, jiný svět. Takže pojďme do něj vstoupit. To, to Výborně. To, u, už toto je jako inspirativní. Ve věku kolem 60. si říci, odu se učit něco úplně nového. zkusím to, vstoupím do toho. Protože mohl by sklidně říct, já už jsem toho udělal tolik, vybudoval tolik, stvořil tolik a naučil se tolik, já už chci mít klid a zůstalo si na s. Svým způsobem je to dáno i tím, že chci uh, růst s těma našema dětma. Mm -hmm. Protože to beru jako největší životní investici do rodiny, do dětí. A když vidím ten směrem jdou, tak chci jejich jít s nima. To je skvělý. Mám seriál, cyklus rozhovorů s lidmi, kteří dosáhli velkých podnikatelských úspěchů, napsali velké podnikatelské příběhy a chci tím inspirovat jako ostatní lidi. Chci jejich kolegům i konkurentům nabídnout pohled do kuchyně, ale hlavně chci jako zlepšit já mám pořád pocit, že v naší zemi si spousta lidí myslí, že slušný člověk nemůže být bohatý a aby někdo vydělal, někdo musí prodělat. A takový jako ty jedovatý obezličky 30-40 let zpátky, co tu nechávali komunisti, že to je někde jako zalitý v hlavách a spousta lidí si to myslí pořád. Tak tohle to chci zničit. No, ono problém je v tom, že to je pravda. Počkej, <laughs> ne, ne, ne. <laughs> já, se, Ula, já se nesmím u tobě, já se smím u toho, jak se mi úplně slyši, zbořil koncept na začátku. No jdeme do toho, povídej. Dobře, no já jsem měl šanci, když jsem za komunismu měl ten svůj směr daný naší rodinou a tím, kdo jsem byl, jak jsem se choval, takže jsem měl čest pracovat jako pízeč na metru na to, a pracoval jsem tam s jedním pánem, který stavěl dvě jaderné elektrárny ve Švédsku. Režim ho potom následně degradoval, ten úspěch. Takže jsme spolu v noci na noční šichtě uklízeli. A on mi říkal, že skončí jalská dohoda, mm. že se to ví, že se to plánuje, a že komunisti to tady přeberou. Takže abych vypadl, jak mm. to bude. Protože. Stejně ty souci, kteří tady jsou, tak uh, nekomunisti neexistují. Policajti, vojáci, bankéři, prostě celá správa, vše, řízení všeho. Musíš být v partaji, musíš být v systému jejich a tím pádem můžeš řídit. A když nejsi v partaji, tak nemůžeš řídit. Uteč nebo zůstaň někde dole. Takže až se to otočí, tak se ty lidi přesunou v jiných kabátech, udělá se. Dělá se to jinak. My víme, že vznikla modrá a oranžová dohoda na 30 let. Vyměnili se prezidenti, vyměnili se vlády. Když to nešlo prohodit, tak se udělala koaliční dohoda. Vyhráli v obě konkurenční strany a vlastně došlo k tomu rozdělení toho majetku, tak, jak to bylo vlastně naplánované. Mhm. No a on poradil prostě zmiz, protože tady stejně budou ty samé lidi. Jo? A tím pádem ten komunismus bude pokračovat, ale s takovou tou kapitalistickou tváří na venek. Ale vevnitř prostě bohužel se tady nedovoláš. Tak jsem poslech. No a hned v 90. roce co jsem vydělal peníze na letenky, tak jsem odletěl. Hned k tomu půjdeme, na si ještě musím jasno v tom. takže není to tak, že ty bys ale souhlasil, že slušný člověk nemůže být bohatý, nebo že bys souhlasil s tím, že aby někdo vydělal, někdo jiný musí prodělat. ne, to určitě, Určitě jako princip a podstata kapitalismu, svobodného podnikání, to je, řekněme, i moje poslání, protože to chci, tím žiju, to chci učit, jenom chci říct, že ten majetek, který tady byl, a Československo opravdu je skvělá země, ohromně bohatá. A to rozdělení majetku v Čechách a na Slovensku prostě proběhlo tak, jak, tak, jak se rozhodlo. Jo, a bylo jasný, že se po 45 letech spojí Německo takže tady vznikly ty náhodný, u nás to byl 17. listopad, pochod se zorganizovali svazáci, ROH zorganizovalo generální stávku, takže se to zařídilo, aby u nás ta svoboda pěkně nastoupila a my jsme si klíčema, no a ty kluci nahoře si to rozdělili. A protože se tohle to vědělo, tak vlastně proto spousta lidí má názor, že podnikatelé jsou špatný, jo. protože to vlastně byly tenkrát ty samý, a najednou byli bohatý a najednou mohli dávat drsné výpovědi a mohli ukazovat svoje bohatství. A to samozřejmě uh, hodilo uh, hrozně špatný punc na, na podnikání jako takový. Takže dneska pořád jsou lidi ublížený z toho, že podnikatelé jsou ty zlí. Uhum. Uh, a logicky ta historie uh, 50 let fašismu, komunismu a pak tohohle toho typu kapitalismu, tak uh, to je bohužel v těch lidech jako velká bolest. A někdy to prostě převáží, ty emoce, ta bolest, převáží tu logiku věci. Jo, když víme, že princip podnikání je v tom, že já musím nabídnout dobrý produkt, dobrou službu, aby mi někdo dobrovolně zaplatil. A v případě, že někdo dobrovolně zaplatí a není spokojený, tak dostane peníze zpátky. A já, jako správný podnikatel, musím nabízet produkt a službu se zárukou. Jinak je mi nedovoleno podnikat. Jo, to je zákon. Ale jestliže takovýmto způsobem podnikám, někdo mi dobrovolně platí a já díky tomu mám bohatství, tak vydělávám spravedlivě. Někomu jsem nabídnul něco, za co si lidi dobrovolně zaplatili. A tohle je princip klasického kapitalismu, nebo, nebo princip svobodného podnikání, demokratického zřízení. A tohle je prostě fantastická věc, že lidi platí dobrovolně za ten produkt a službu. To je ta svoboda. A právě proto v tom správném kapitalismu vydělává ten, kdo je dobrý. Ten, kdo má dobrý produkt, kdo má dobrou službu, kde je dobrý člověk, tak tomu lidi dají dobrovolně raději. Mm -hmm. A to přijde. Jo? A zatím teďka je tady mix, že existuje spousta skvělých podnikatelů, začali od nuly a perou se s těma obrovskými kapitálama a bojují proti těm, kteří to v úvozovkách tenkrát byli schopni přeorganizovat ve svůj prospěch. Tak je tady neférová konkurence, akorát že dneska už tam u těch lidí fungují druhý generace, třetí generace, někdo to koupil a tak. Takže ten kapitalismus, řekněme, u nás začal po, nějak po těch 30 letech, jakmile skončili uh, ODS, či SSD uh, a prezidenti Klaus Zemanem, tak vlastně tady tak nějak si čucháme k té svobodě. To uh, Bereš to tak, že tím pádem sametová revoluce byla dopředu vymyšlená, naplánovaná a prostě rozkreslená, nemusíme se do toho pouštět, protože to jako není úplně jako uh, téma rozhovoru, jenom já to vidím jinak, tak jenom si chci jenom definovat, že se řekneme, aha, tak OK, vidíme to oba jinak a můžeme jít úplně v pohodě dál. No, já jsem to viděl dopředu, jo. My jsme vlastně všichni, co tenkrát chodili na ten Václavák a, a, prostě nechali se legitimovat, co tady děláte, takže jsme všichni jako doufali, že to padne dřív. Hmm. Valesa v Polsku od 90. roku Tlačil na to, aby to padlo dřív. Mm. Američané je podporovali, západ podporoval, ale prostě i mašině vlastně doufali, že budou moci republiku osvobodit, a ukázalo se, že ve východním bloku si Rusko bude dělat, co chce, mm. a v tom západním bloku Francie, Anglie, Británie si zase se západem budou dělat, to, co oni chtějí. A ta taktika těch 45 let daně za osvobození, tak vlastně Amerika nebo Západ to udělal tak, že udělal Marshallův plán, vyzvedli ekonomiku, protože brali procenta z HDP. Mm -hmm. Zatímco Rusové drancovali. No a bylo jasný, že s tím nikdo nic neudělá, až v tom 90. roce si Reagan postavil pultíkaře Gorbačové sundej tu zeď. Mm -hmm. Jo, ale to bylo domluvené. Měl jsem štěstí, že jsem zaprvé byl v kontaktu s lidmi, kteří to předpovídali, mm -hmm. jenom jsme jako doufali, že by to mohlo přijít dřív a že by to bylo fajn. Ale věděli jsme, že to nejpozději přijde v tom 90. roce. A druhá věc je, že prezidentem Eganem pracoval kongresmen Ohio, Bob McEwen, který s chodou okolností měl na starosti boj proti komunismu. Mhm. A tenhle ten člověk, věřící křesťan, čtyři děti, úžasný chlap, tak tenhle ten člověk měl na starosti jednání s, s Honekrem a s jeho nástupcem. A měl jednání tady, tady s naší špičkou i s Havlem. Mm -hmm. ještě v době, kdy vlastně Havel teprve se plánovalo, že půjde k moci. Takže se tady dělaly tyhle ty rozhovory, takže vím, jaká to byla náročná příprava a jak se s některýma mluvit nedalo. A některýma dalo. Takže jsem měl šanci potom být v Americe. Bob McQueen mě pozval na grilovačku k sobě domů. Ukázal nám primátní prohlídku Bílýho domu. a Nebo kapitolu, pardon, kapitolu. Mm -hmm. Takže když byla... Uka uh, oni mají ten den nezávislosti 4. července, tak 3. července se to celý trénuje. Tak mi říkal, pojď, stopni se na to pódium, tady bude stát zítra americký prezident, tak pojď si zamávat. jo. A tam Chuck Berry uh, hrál uh, rock and roll a prostě bylo to uh, pro mě nezapomenutelný zážitek, ale měl jsem šanci to slyšet dopředu. Měl jsem šanci potom slyšet, jak se to dělalo, jak se to organizovalo. A jak jsem vlastně američani potom posílali aby, aby, svoje odborníky, jo, aby, aby vyklidili všechno boštění z a ruských tak dále. Takže tohle všechno jsem jakoby se pak jenom potvrdil. Takže proto jsem nadšený za 17. listopad, jsem nadšený, že jsme to udělali inteligentně, že oproti, vente si Rumunsko, že? Takže oproti těm jiným národům i ty Poláci, že sta byl nedočkavý a byl to prostě napealismus zbytečný. U nás to bylo na pohodičku, pak my si udělali sametku jo. a jedeme dál. Bylo to, bylo to prostě úžasný. E, rozumný, chytrý, jako jsme měli socialismus s lidskou tváří, tak jsme měli přechod úplně ten nejkrásnější a, a Havel to odřídil skvěle. Takže si myslím, že jsme se ukázali světu, že tenhle ten přechod umíme. Jo, to je, to je dobrý, ale Výborným způsobem jako házíš vidle do některých mých různých názorů a Promenout. to je dobře, počkej, to je strašně dobře. Já jedno z mých jako klíčových uh, mod nebo hesel je pojďme se bavit, ve smyslu bavit jako hmm. i o jiných názorech a naopak nenávidím, co jsou někdy negativní věci těch sociálních sítí, to zavírání se do světu jenom těch, co si navzájem potvrzují to, co si myslí. Takže já to vítám a budu to tam v té hlavě nějakou dobu šortovat a my se k tomu ještě dostaneme, protože ty americký přemůžeš No, ty si režisér. Ne, nic se jistý, nebude, ne, ne, naopak musí zůstat celý. Uh, uh, seděl tady uh, pan Brazále, co má uh, Gran Moravi a velmi kritizoval Evropskou unii. Já jsem zastáncem Evropské uh -huh. unie, ale prostě musí to tam zůstat. Já chci naopak, ať ty odlišní názory tam jsou, ať se to tam jako dostane. Takže to je velmi správně. A znovu říkám, ono to podle mě ještě stejně zazní v americkém příběhu, ke kterému dojdem. Nadechoval se, že chtěl něco dodat? Ne, ne, ne. Jo? Tak první, to je první americká kapitola. Rok 90 nebo kolik? 90. Mladý Roman našetřil, co mohl a utratil to za letenku do Ameriky, do velkého světa. Přesně tak. To bylo rozhodnutí a samozřejmě vyptávalo se mě hodně lidí během jeho života, jak to bylo krásný a ve skutečnosti pro mě to byl jenom útěk. Takže já jsem plánoval, učil jsem se německy a plánoval jsem, že půjdu do Německa, mám německý jméno, Hasman mm -hmm. znamená překladu zřivý, mstivý, žádlivý muž. Tak jsem mm -hmm. si říkal, že to bude budit respekt v Německu. No a když jsem měl po dvou letech Němčiny uh, už jakoby přípravu, měl jsem místo, místo kam bych odjel, tak mi zavolal kamarád z Ameriky a říkal, "Nechci přijet sem. On mi dlužil peníze, říkal, že mi se že práci. takže jsem během 14 dnů vyřídil výzadu Ameriky, prodal jsem, co šlo, mm -hmm. že po mně doma nezbyla ani ponožka a uh, odletěl jsem bez jakýkoliv znalosti angličtiny. A jediný, co jsem tenkrát spašil, byl takový malinký slovníček, uh, který měl asi 300 slov. A s tím jsem vyrazil, takže to bylo opravdu dobro, dobrodružství. Je to tak, že si muž, který umí dělat velká zásadní rozhodnutí ze dne na den, anebo na to koukáš, jo, tehdy jsem byl blázen? Uh, tak uh, tím, že jsem uh, nebyl, proti, nebyl pro komunismus, a byl jsem na té špatné straně, to znamená, že máma to spočítala, že se stěhovala za svůj život 26krát hmm. a z toho 4krát se to zabinilo. Já pomím návratu z Ameriky, to znamená, já pamatuju si ty dekrety a, hmm. a bydlení v domku, kde strop byl 180 cm vysoký, hmm. takže když se táta chtěla narovnat, tak musel jít ven. Jo, a prostě dostali jste dekreta a jel se někam. Jo. Hmm. Takže takhle s náma ten režim mával a ta, ta nesvoboda, která tam byla. Tak vlastně, když se mě ptají, jaký to byl pocit, tak já jsem jenom prostě potřeboval utéct. Tak, jsem... Ale místo těbe si řekl, tak, tak dobře tak Amerika. A a byl, byl to můj sen. Byl to prostě Amerika, byl můj sen. Takže no. když jsem potom dostal šanci, ně, Němčina, ně, ně, jsem se učil ten jazyk a prostě mi to úplně nesedělo, úplně se mi nechtělo, ale prostě chtěl jsem jako někam utéct. A najednou když se objevila amerikán a byl to prostě sen historicky, že všichni jsme. Byly úplně hotoví z některých amerických kapel jo, a americký filmy a tak. Takže prostě ta Amerika to bylo něco, jsem si říkal, to chci vidět. Ale nehnala mě tam nějaká, nějaká žádost, nějaká, nějaká vášeň. Hnala mě tam strach. Když jsem měl strach, že tady ty, to pořád ještě může dopadnout špatně v tom, mm -hmm. že jsem měl svý nepřátelé mezi v tom režimu a bylo mi řečeno, že prostě ty samé lidi tady musí zůstat a budou si tady dělat pořádek, takže jsem si říkal, že prostě odjet někam, kde mě nikdo nezná, takže to bude jako bezpečnější. Takže ten důvod, proč jsem odjel, byl prostě strach a touha po svobodě. Čekala tě veliká Amerika, otevřela svou náruč, zalila tě komfortem a velkým úspěchem a ty se zvrátil jako velký, bohatý čeho americký podnikatel. No tak, je tam pár takových úplně, úplně, božských momentů a jeden z nich bylo to, že jsem odletěl společností Pan American přes moře a po Americe z New Yorku do Lincoln v Nebrasce jsem letěl společností TWA. A dva měsíce po mém přistání v obě zkrachovali. Takže jsem byl bez páteční letenky a tím bylo rozhodnuto, co bude dál. Pak jsem byl bez znalosti angličtiny a kamarád který říkal, že mi se práci, tak ji nesehnal. Takže... V začátku ne, dobrý. začátku dobrý, takže to bylo o uklidech, po barech, natírání baráků. Bojím se vejšek, takže jsem dostal práci pokrývače a nic jiného nebylo. Tak jsem se první týden plazil po břiše a, a pak teprve jsem jsem se jako smělil. A prostě do dneška to jsou strašně živý zážitky a zlomový momenty. Jo. Poprvé jdeš do potravin a vidíš prostě regál chlebu. Jo. Jako to je dneska, nebo dneska ještě pořád třeba v Albertu, je to podobný, ale tenkrát ten šok, když jdeš do Ameri když jsem šel do amerického supermarketu a prostě vidět šampony a u nás byly ty tři žloutkové, kaštanové a březové, jo, ty stejných lahvičkách, prostě tak najednou prostě člověk, člověk zírá, nechápe tak to jsou takový momenty, na který si nikdy nezapomenu na tu vůni, která tam tenkrát byla, to čerstvé upečené pečiva, tak uh, jsem si najednou připadal hrozně bohatý, že jsem si mohl vybírat, jo, a hrozně svobodný. Takže tam byly nějaký zlomové momenty, kdy, na mě, kdy mě ta Amerika absolutně uchvátila. A uh, to nevím, jak, jak, můžu teďka jít časově, ale prostě asi, asi největší šok bylo, když za mnou přiletěl kamarád z Česka, který mě tady znal a jeli jsme uh, v Oklahoma je obrovská, tam jsou prašní cesty a jedeš prostě 20 minut a pak je křižovatka dvou prašných cest, tam je stopka. No a za tebou je ten oblak Přesně jak je to v těch filmech, ale teďka to prožíváš, to božský kraš, to plave na, na tom, štěrku, jo, že se dá jet je rychle a prostě je zážitek. A najednou je tam ta stopka, já zpomaluju, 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 zastavím a rozjedu se. A on mi říká, prostě zastavil. E, Ty nic nejelo. A já mu říkám, nevím, byla tam stopka. A říkám, říká, no a tyhle v Čechách jezdili na červenou. V životě jsme nestavili na stopce. Jo, kde je ten rebel? Kde je ten frajer? Jo, tebe nějak srovnali tady. A já jsem takhle s pře nemluvil. Přemýšlel jsem a pak říkám, ty hele, já nevím, ale já si prostě připadám v absolutně free. Já nemusím proti něčemu bojovat, nemusím, nemusím si nic dokazovat. Já jsem to asi prostě přijal, mm -hmm. jo, já jsem asi v pohodě, protože jsem tady absolutně, absolutně svobodný, tak prostě jedu na, na autopilota a můj autopilot funguje přesně podle těch pravidel, které tady jsou. Já myslím, že to je důvěře v ten systém, že když člověk tady za komunistů nevěřil ničemu, protože to bylo prolahaný horem spodem, Slovan neměli významy, jaký původně měli mít, posunulo se všechno a hromada lidí do dneška u nás nemá důvěru ve státní systém, aparát, úřady a podobně. A ve chvíli, kdy si v Americe přijal, že jim věří, že to dělají dobře, že ty pokyny mají svůj smysl, tak pak ten rebel neměl proti čemu rebelovat, když s tím souhlasil, že jo? Právě. To byl zlomový moment. Další šok, ale absolutní šok jsem zažil, když jsem jako učitel tance, jsem byl tři roky v Americe, učil jednoho chlapíka, který mě byl sem, malinký, pubkatej, já tenkrát, nevím, 26, 27, uh, nebo bude nebo nějak, prostě bylo mi málo proti němu, uh, hubený, štíhlej, sexy tanečník, jo? Jeho paní byla ze mě nadšená, hotová, prostě to je pan někdo, pan z Evropy, jo? a On mě od začátku nesnášel, protože prostě tam byl zdonucený, dávala se od nechtěl, platil to a já jsem byl na druhé straně a paní ze mě byla nadšená a mu Všechno v všechno V blbě. blbě. A tohle běží, to, to on se měl naučit ten svatební taneček, no a on byl fakt poleno, hudbu neslyšel a hlavně, když se někomu nechce, jo, hmm, to tak to, to prostě nejde. Jo. Takže to bylo v těžkém střetu, a, paní měla puchyř, tak si šla přes boty, no a on si mě podal, jo. A to jsme měli možná za sebou 15-20 lekcí a on si mě podal a říká, tak hele, jak dlouho tady seš? Říkám, tři roky. A on říká, a máš už nějaký podnikání, jako podnikáš něčem? Říkám, ne. A máš nějaký akcie nebo něco, investuješ do něčeho? Ne, jsem nevěděl, co to je, shares, jo, Uh, a máš uh, jakoby něco, třeba nějaký nemovitosti, který bys kupoval. Uh, on byl ze Century 21, realitní mm. makléř, velice zámožný. Um, Investuj do nemovitosti, říkám, ne, to ne. A máš aspoň svůj byt, říkám, nebo bydlíš pod nájmu. Říkám, v podnájmu. A máš aspoň svoje auto, nebo máš na leasing, nebo půjčený, říkám, no, na leasing. Uh, a on říkal, takže ty seš tři roky v nejbohatší a nejsvobodnější zemi, Mm -hmm. Pracuješ zaměstnání za 20 dolarů na hodinu. Jsem ho opravil, že za 15. Mm -hmm. a, a budeš tady žít, čekat, až budeš starý, aby si zneužíval náš sociální systém. Imigranti sem najedou, aby zneužili to, co my tady budujeme. Jsou líní se něco učit. Takže seš tři roky v nejbohatší, nejsvobodnější zemi, nežiješ si žádný americký sen, ani to nezajímá, seš pořád ještě komunista. S tebou dobře zatancoval. Jo, a tohle mě šla pravá dozadu, protože byla podvědomá reakce, jsem musel úplně se vypnout. A by nemohl jsem zareagovat, protože je ta reakce by byla, že bych mu dal ránu. Jak mě může nazvat komunistou? Jo? Prostě nedávalo smysl. No a on pokračoval dál a říká, mozek se učí sám, tebe naučili, to pořád ještě komunista, takže mm. uh, takový jako seš ty z našich daní, my platíme programy, uh, když půjdeš do downtown, ukážeš jim pas, že jsi imigrant, zadarmo tě budeme školit, aby si mohl vydělávat tolik peněz, kolik chceš, aby si byl prospěšný, aby si, platil, aby jsi dělal peníze, platil daně, pomáhal si tomu do systému. Ne, ty tady budeš jako vyžírka jo, mm -hmm. na všechno kašleš, jo? a tady budeš frajeřit, jo, jaký jsi úžasný, jo? takže byl strašně vytočný. A přicházela paní a říkala, I see you, t you chat, guys, jo, Vy tady veselé se bavíte, jo. <laughs> Říkám, jo. Tyhle já jsem nemohl spát celou noc. Mm -hmm. Říkám, já komunista? Jo? On mě vysvětlil, že já se po třech letech v Americe chovám jako komunista, mám výsledky jako komunista, žiju jako komunista. A mně došlo, že to je proto, že jsem uh, prostě si splnil ten sen, že jsem teda svobodný, nikdo po mně nejde. Mám svoje bydlení, mám, mám svý auto, ale nešlo vůbec o vlastnictví. Hmm. Komunisti mě naučili, když nic nemáš, tak je to vlastně správně. A já jsem v tom žil, jo. A poslech jsem ho, jel jsem do downtown, našel jsem si to, ukázal jsem pas a šel jsem na první školení, kde podnikatel vyprávěl příběh, o jednom chlapíkovi, jak se z opraváře dveří stal majitel firmy a tak dále, a pak miliardář. Jo? Náhradný příběh, pár principů vypíchnul a řekl nám, co máme studovat a příští čtvrtek přijďte znova, bude mluvit ten a ten. A zda, zapojil jsem se do tohle programu, začal jsem hledat nějaký biznis, abych byl ten, abych přestal být ten komunista. Uh -huh. No a pak jsem se dostal k podnikání MV, kde vlastně ti řeknou, mozek se učí sám, tak ty musí zařídit, aby tvůj mozek se učil od bohatých, úspěšných, spokojených, šťastných, jo, rodinný typy a tak dále. Vyber si lidi, kteří žijou život, který bys ty rád žil a poslouchej je. Choď na semináře na živo, uč se od nich. Či knížky těch nejlepších autorů, který učí její osobní růst. Jo? Takže mě tam nastartové na tohle a mně v tu chvíli došlo, že vlastně takhle v Čechách budou žít všichni. Protože nás ten komunismus vychoval, mm -hmm naučil nás. A když tě nikdo nenaučí nic jiného, já jsem to potom přerovnával k češtině, to je jedno, jak nesnášíš češtinu, dokud se nenaučíš jiný jazyk, tak budeš dál mluvit česky. Takže jsem se sebral a prostě jsem odjel zpátky do Čech. Teďka jsem byl s těma knížkama, který komunismus zakazoval. Ne, a říkám, vydejte to, vydejte to, a oni, to, to, se nebude prodávat. Říkám, ne, to frčí, takže John Maxwell, Steven Jo, takže tady, tamhle, pan Němec pragmím, tamhle firmu za rohem a jsem pamatuju, jak jsem bohatýho tátu, Robert, taky jak jsem prostě přemlouval dva roky, aby to vydal. Ale už tenkrát, když jsme vydávali prvního Maxwella, tak mi říká, ani nebyl, kdo by to přeložil. Takže v těch knížkách se to překládalo jako vůdce, lídr. Já říkám, ne, lídr, nechte lídra. No tak vedoucí. Říkám, ne, prostě to nejde. Lídr, lídr, prostě lídr. Pište to česky, pište to anglicky, to je jedno. Lídr. Protože vůdce byl, byl Hitler, Hitler. Hitler, Jo. vedoucí to byli ty komunisti. To prostě nejde, musí vzniknout nový slovo, který je nepošpiněný. Jo. Takže ne, ne, prostě vydávali to jako vůdce a samozřejmě se na tom prodělávalo. Takže vyšel první, první Stephen Covey, propadák totální, jo vyšel první Maxwell, totální propadá, takže jsme potom museli přes církev, aby pan Maxwell dal práva zadarmo, aby prostě jako, bylo to strašně těžký tenkrát. A vůbec proto, jako lidi na to nebyli nějak hladoví. Komunisti zakázali to zakázali Boha, zakázali tuhle literaturu a lidi to tak měli naučený, tak v těch zákazech žili i potom. Tak já si to teď jako poskládám, jaké ty úhelné body. Žil jsi v komunismu, nenáviděl jsi komunismus. Snil si o tom, že se dostaneš do Ameriky, ale hlavně pryč z té komunistické země. Dostali se k tobě informace, že se stejně chystá převrat, ale stejně komunisti zůstanou u, u, u moci, takže mladý padej. Když to řeknu stručně. Takže přišla příležitost jet rovnou do Ameriky, tak si zrušil naplánované Německo, na které se schystal, vyrazil si do Ameriky, tam začal tvrdý chleba tvrdé dřiny, manuální práce, pár dolarů do ruky, následně učitel tance, což už je lepší, zní to fajn, člověk tam zasítí ženský kolem, nějaká společenská atmosféra, plýma ale dostal si po od jednoho ze svých nešikovných klientů, který ti vmetl do tváře, že jsi komunista, což v tu chvíli rozumím, muselo bolet úplně strašně. Ale ty jsi to poslouchal, ty jsi to k sobě pustil. Říkal jsi, a nějak si řekl tak jo, tak já neřeknu, je to debil a hotovo, já si jedu dál svoje, ale řekl jsi, třeba na tom fakt něco je, třeba tam mám něco blbě nastavený a začal se učit. Přijal si to, že se můžeš fatálně mílit. To vidím jako velmi důležitý moment, připustit to. A lidí by to v životě neudělala. No, hodně lidí jsem byl schopný potom přesvědčit po návratu. Mm -hmm. A řekl jsem jim, víš, jak se pozná, že nejsi komunista, že žiješ svůj sen. Že jsi pánem svého času, že děláš to, co chceš, protože máš svobodu. A mlátím tady lidi po hlavě základní listinou práv a svobod. Naposledy to je 17. listopadu jsem dělal přednášku, hodil jsem to na plátno a říkám: Děcka, kdo chodí do školy, jo, vysokoškoláci, středoškoláci, byli tam děti o 12 let, říkám: Kdo vás to učil? Nikdy to neviděli. Říkám, no v občanské nauce to je, jako že se to má učit, ale ten, kdo to učí, hmm. tomu dá tu důležitost, nebo ty dětka ne. na to koukají, že to vidějí poprvé. Ne, nebo aspoň se mi, nikdo. No jasně, jo? Ne, já s tobou souhlasím. Máš tam 150 jasně, lidí nevím, a nikdo se nepřizná, že to zná, že to ví. Jo? Rodiče by to měli učit své děti. Škola, státní aparát by to měl učit tu nastupující generaci. A Uh, spousta lidí neví, že to existuje. Uhum, uhum. Takže uh, jsem byl schopen pár lidí přesvědčit, že uh, fakta nelžou. Ti řekne, řekne každý policajt, že důkazy, co nikdy nelže, důkazy. Kde máš důkaz, že jsi svobodný člověk? Jo? Jaký je důkaz, že máš, že jsi svobodný člověk? Já jsem si připadal svobodný, ale byl jsem totálně závislý na své vyplatě, závislý na svém šéfovi. A byl jsem závislý na tom systému, který teda tam funguje skvěle. Takže i lidi na, na podpoře mají peníze na to, aby si zajeli třeba na Floridu na dovolenou v rámci Ameriky. Jo. Takže tam se má fakt jakoby dobře každý, kdo je rozumný. A tím pádem ten systém ti dává takový dešník, jo, kdy vlastně pokud se něco nepokazí, tak stát se postará. Uh -huh. no a v tomhle tom tady ty lidi žili. A jsem říkal, ne, rodina je základ. a... Uh, kdyby se cokoliv stalo, z čeho bude žít. A vlastně jsem těm lidem, pojďme hledat důkazy, že jsi svobodný člověk, že máš příjem, který ti bude chodit, i když nebudeš moc pracovat, když onemocníš, že bude postaráno o tvoji rodinu, že máš zainvestováno třeba v nemovitostech nebo tak. Kde je důkaz, kde jsou důkazy, pojďme teďka hledat důkazy, že jsi svobodný člověk. Jo? Pojďme hledat důkazy v tom životním nastavení. A i jsem se ptal, a jak bude žít za 100 let? Tu budeme mrtví. Říkám, no dobře, ale kde bude? Ježíšmar, já vůbec nevím. Říkám, komu ještě zakázali Boha? Fa Fašismus zakazoval Boha. Proč? Aby lidem bral tu sílu života, tu víru. Jo, že když tady něco dělám, tak to je ale investice na věky. Jo? Jestliže dělám něco dobrého, jestliže daruju peníze, tak to je investice na můj další posmrtný život. Když Koukali? Nedám, když žiju zle a žiju špatně. Je to taky investice do budoucna. <laughs> <laughs> taky, taky, to máš pravdu. No, takže jsem takhle, si s pár dva sednu a říkám, pojďme dát důkazy na stůl, jo, o té svobodě, jakou, jakou prožíváš. Takže máme svobodu pohybu. Fajn, jak se ti líbila Austrálie nebo třeba <laughs> Nový Zéland, co, co říkáš na Latinskou Ameriku, jo, když oni, jak, když na to není čas, ale jo, aby jsme, aby jsme rádi by jsme, ale není čas, já říkám, no, můžeš právě, to je ta svoboda, ale svoboda politická od komunismu, to jsme získali. Ale ta svoboda časová, svoboda finanční, že si člověk naplánuje svůj život a řekne: Tak teďka se budu věnovat vydělávání peněz, to vyřeším za pět, za deset let, pak se budu věnovat tomu, co mám rád. jo, Vyřeším to. Jo? A disciplína vydělávání peněz pořád se ve škole neučí. Proč? Věc, jako je leadership, vztahy a tak dále, to ty věci, které ten komunismus mě hodně pošpinil, jo? tak to se pořád neučí. A i jsem seděl s dukou a říkám: Tak pojďme to dát do školy jako nepovinný předmět, jako dobrovolný. Ne. Lidi si k Bohu svou cestu najdou. Jo? říkám, jasně, máte jiné priority. Dobře, a co lidi? Uh, takže to bylo jako, jí, jako jí jsem poznal, já mluvil jsem, mluvil jsem s školství školství, říkám, pojďme to dát do školy. Viděl jsem, že to nejde. Ať už to jak vedený, řízený, jakkoliv, tak prostě jsem se vrátil a měl jsem tu snahu jako s tím něco udělat a pochopil jsem, že opravdu musím od člověka ke člověku a sednout a říká, pojďme dát důkazy na stůl. Pojďme si popovídat o tom, co to je svoboda a jestli to učíte svoje děti. Jo? Takže uh, tohle je ten boj, kvůli kterému já jsem se vrátil. Jsem zjistil, že to je tady, těch 15 cm mezi ušima, že mozek se učí sám a i když jsem ten komunismus nesnášel, nic jiného jsem se nenaučil. Jo? A pak jsem se podle toho choval a je to jako program. Už tě naprogramujou a už jedeš. Jo? Takže jsem tomuhle programu hodil rukavici, Nasadil jsem jiný program a co, co bylo fascinující, uh, jak to funguje dokonale, když byl covid, zavřeli nás doma. Já jsem se vrátil emocionálně zpátky, jsem dostal znova ty strachy, noční můry, kdy mm -hmm. se normálně vrátil ten komunismus. Mm -hmm. jo? Uh, máme vnoučka, byl, byl u nás a já od té doby s tím covidem jsem se trochu pral. A třeba bylo fascinující i to, že ležela badečka na stole a Uh, manželka Gita jí vzala jen takhle a dáme, který nechá vařečku, takhle ji zvedla. Já jsem byl ve vteřině pod stole. Dospělý chla. No. no. protože to byla reakce na, na moje dětství, na moje mládí. Aha. Takže já, do, moje hesla. Jako vařečku. Takže jsem musel, pro, no, protože nás vzal táta i máma, prostě, mm -hmm. uh, ne, Nepůjdu teďka do detailu, máma dělala, co mohla. bylo to těžký, těžké. Bylo, to těžké. má mě chtěli sebrat všechny děti, musela jednou odezvat k adopci, prostě žila těžký život, táta, alkoholik, jo. takže jako uh, jakoby chápu. A vy sama byla v odložený dítě, vyrůstala v dětsánku, mm -hmm. rodiče byli vysoce postavení komunisti, jo. takže děda byl konzul, její táta byl konzul v Khaně, v Polsku, jo. u VKS, vysoce postavení lidi, to neměli jako výsluhu. Takže, ale svoji dceru odložili. Jo, úplně. Jak se to spojuje jako tvoje nenávist ke komunismu, přitom teda v rodinným příběhu ten komunismus jen letknutý hluboko, uh, propojení do Ameriky, aby spotkal komunismus v sobě a pak se vracíš do té země, o které si myslíš, že ji bez tak furt i po sametové revoluci řídí komunisti a vracíš se, protože ten fenomén toho boje s tím omezováním té svobody prostě tě provází furt teda. Ona je blbá a bohatá. Ty jsi chytrej a chudej. Nechtěl bys být náhodou blbej? <laughs> Má teďka ta nová generace. Skoro vůbec není materiální. Ale ten systém se mě líbí, že zapadá, že to prostě jako, že to drží. Problém, proč se rozvádíte, je protože jste si to všechno splnili. Prostě se učím. Tohle to nový myšlení, to vzniklo těma nahrávkami. Tě těma knížkama, který se číst. Toto je pro dnešek vše. Pokud chcete celé video bez reklam, včetně bonusů, pojďte na můj kanál www.herohero.co Horký. Odkaz najdete i v popisce tohoto videa. Mějte se krásně, ahoj, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do